Jdu takhle na kraji Prahy, letadlo, pole, smyčka Slivenec, Řeporie, a koho to nevidím, hele, nějaká paní tady, jdeme se zeptat, co tady dělá. Ahoj, co tady děláš? Učila jsem do tramvaje a měla jsem za toho draka a volal furt, že chce pouště, tak jsem nešla sem pouště. Jo, tady na tom Slivenci myslíš, jo? Ano. Jo, dobře, dobře. Tak jo, tak jdeme dál. My máme Holiny. Tady nám to brzo zastaví nějaký Central Group nebo něco takového. Nám jezdí pěkně tramvaje. No. Pane, pane. Jo, koukám, co dělá drák. Ano, lítá, výborně, dobrý. Tak jo, tak zase někdy, hele, ahoj.